Märchen, fabelhaft. Ja, ja. Es ist 10:05. Ja. Ja, ja, ja. Sie sind eine Fee. Ja, ja. Ich hab auch eine Fee. Das ist meine Fee. Má poklona, to je náš exekutor z Rokycan. Vážně? A vůbec jak to, že mluvíte česky? Od narození. Já taky. Ale když jste mluvila s tatínkem přece německy. To nebyl tatínek, to byl pán, který mě učí německy. To je náhoda, já se taky učím. No to se můžeme učit spolu. Já to pořád říkám, že pan exekutor je má dobrá víra.